Kristina Hrabalová a Nikola Tomanová po semifinálovém duelu tady v Milovicích, který prohráli po setech 6-7 a 2-6. Tak já se zeptám asi Kristýny, jak hodnotíte tohle utkání? Tak škoda prvního setu, vlastně jsme pořád vedli o game. A bohužel v koncovce jsme to nedotáhli, měli jsme i setball, takže škoda. Stejnou otázku položím i Nikole, tak jak hodnotíte vy? No, nelíbilo se mi to, bylo to, nebylo to podle mých představ, nemohla jsem se pořádně hnout. Soupeřky hrály rychle, takže mi to dělalo problém, možná kiky, že trošku. A jako bylo to škoda toho prvního setu, že jsme to nedotáhli, ale jako bylo to těžké, ten setball jsme hráli s No-Ed, takže tam mohl vyhrát kdokoliv ten balón, ale fakt velká škoda, pak ten druhý set nám hodně utekl, to už ne soupeřky, že by nám nedali šance, ale my sami sobě jsme si nedali šanci, tak ten druhý set už byl jako fakt marný, no. Takže nic extra toto utkání. Jak hodnotíte tady ten turnaj, váš výkon celkově? Po deblové stránce, myslím. Tak po deblové stránce, myslím, semifinále není špatné, ale fakt škoda dneska. Myslím si, že jsme na ně měli, kdyby jsme hráli trošku líp. Tak stejná otázka i na vás. Jo, dobrý, jako nevím, jestli jsme to čekali, tohle. A semifinále je pěkná, škoda tady toho zápasu. Měli jsme hrát chytřeji. Jo, tak díky moc. Jo.